Nazdar, dneska si konečně zrecenzujeme Marvel Spider-Man Miles Morales. Hrál jsem to na PS4 a tohle bude nespoileroidní recenze, takže se nemusíte bát, že bych vám něco vyzradil z příběhu. Miles Morales je přesně to, jako co to vypadá a co autoři slibovali. Jen takový krátký boční díl, který si můžeme zahrát, než dostaneme plnohodnotné pokračování Spider-Mana 2. Z toho důvodu Miles Morales působí mnohem více jako takovej samostatný rozšíření, jako třeba Uncharted Lost Legacy nebo Dishonored Death of the Outsider. Pojďme se ale kouknout na tuto hru trochu dopodrobná. Je samozřejmé, že úspěch Into the Spider-Verse dost ovlivnilo to, jak větší veřejnost vnímá Miles Moralese jako Spider-mana. Ne, že by hra Spider-Man ze stejného roku dobře nepředstavila Milese, ale paralelní světy udělali určitě větší díru do světa a do paměti publika a více se podepsali na této postavě. A tak se samozřejmě autoři snažili Milese dost vyzobrazit tak, aby působil dost podobně jako ten filmový. A tak se tu berou prvky poslouchání hiphopové a R&B hudby a do toho umělecký směr Milese jako samozřejmost, i když je to něco, co nám v předchozí hra vůbec nepředstavila, což místy působí trochu uměle naroubovaně, protože to tu organicky nepředstavili, přesto se nejedná o žádnou velkou výtku. Zároveň tu také najdeme montáž, kde si Miles dělá oblek podle sebe, která bohužel nemá takovou váhu jako ve filmu Into the Spider-Verse, jelikož film to měl lépe vystavěné. Každopádně není úplně fair srovnávat tyto média. Pojďme ale dál. Miles je víc než jenom kopírka Petra. Kromě toho, že jeho postava a charakter má své jasné rysy, tak i celá hra má jasný otisk toho, že je to Milesův příběh a Milesova hra. Ať už se jedná o zbrklejší a víc frajerský animace Milese, soundtrack, který po vzoru filmu mixuje rapové beaty a Spider-Mani epickou orchestrální hudbu, což opět v paralelních světech mělo větší příběhové opodstatnění, když tak se koukněte na moje video o Spider-Verse, kde na konci o tom mluvím, ale i tak je to styl, který této postavě sedí. Místo policistky Cho tu máte vašeho nejlepšího přítele Genkyho, který pro vás udělá Spider-Upku, což k Milesovi taky víc sedí jako k mladšímu Spider-Manovi. Taky spousta vedlejších úkolů má jasnou spojitost a otisk Milese v sobě, ale kromě jakéhosi osvojení určitých animací, vedlejších misí a pár mechanik se nejedná o žádnou revoluci. Soubojový systém je prakticky beze změny, jen s trochu obměněnými nepřáteli a s pár novými útoky. Bohužel tu máme o něco méně gadgetů než v předchozí hře, což je opravdu škoda a nedává mi to moc smysl, proč by Peter nepředal Milesovi všechny svoje gadgety, takže místy ty souboje jsou trošku nudnější, protože nemáte takový výběr z toho, co můžete s pavučinou dělat. Houpání je stále stejná zábava a pořád je na hře znát silná inspirace Arkham hrama s Batmanem. Miles má samozřejmě svoje nové schopnosti Venom Blast, což je jakési velké uvolnění elektřiny, které můžete využívat během soubojů různými způsoby, ale dokážete ho použít i během pohybu po městě. Zároveň to dokážete využít i k různému řešení hádanek, které jsou přizpůsobeny této nové schopnosti. A tak je tu určitá neviditelnost, kterou můžete využít proto, když vám nevyjde váš tichý postup, abyste se opět ztratili nepřátelům a mohli pokračovat v jejich tichém likvidování. Tyhle schopnosti dodávají aspoň určitou variaci k designu hádanek a průběhu soubojů. Sice má hra opět repetitivní vedlejší mise, které nejsou bůhví jak kreativní, ale díky zábavnému soubojovému systému a pohybu po městě, tak si tak jako tak užijete jejich plnění. Přesto autoři by se do plnohodnotného Spider-Mana 2 měli více pohrát s těmito vedlejšími aktivitami. Přesto určitý příběh za každou z těchto vedlejších misích vám odhaluje aspoň něco zajímavého o Milesovi, sousedství nebo o Milesově nejbližších, což dodává dobrý pocit tomu, že jste to vše splnili. Stejně tak některé obleky jsou za úkolovými liniemi nezapomenutelný. Musím obzvláště vypíchnout konec questové linie, kdy Peter pro vás připravil tréninky a na konci všech těchto tréninků bojujete s hologramem Vulturea. Ale tohohle Vulturea dabuje Peter, protože přirozeně nemá nahraný to, jak mluví. A je to opravdu velice, velice vtipný, to, jak je to namluvený Peterem, co tam říká a všechno, a extrémně jsem se u toho nasmál. Za co hru musím trochu pokárat, jsou trošku nedomyšlené záležitosti, jako to, když jako Miles můžete bojovat s hologramy a zároveň si je můžete přivolat na pomoc během boje. Jako já vím, že je to videohra a vše nemusí být úplně realistický, ale tohle stvárnění technologií je dost mimo a lehce mě to iritovalo a vyhazovalo mě to z hraní a z toho, jak jsem byl zažraný do toho světa. Stejně tak Spidey aplikace vypadá jako super nápad, přesto nedává místy úplně smysl, že by tam lidi mohli dávat problémy typu chci se s tebou vyfotit,
to by se Spidey za chvíli nezastavil. Jako chápu, že Miles se teprve jako Spidey stanovuje, ale co se bude dít, až se ta aplikace stane populární? Z dlouhodobého hlediska je to prostě nesmysl. Ale jinak hra má pořád zanechané super detaily, jako jsou dvoje namluvené dialogy, jedny pro případ, že stojíte, druhý pro případ, že se houpete mezi ulicemi. Mapa je prakticky stejná jako v minulé hře, ale změna ročního období aspoň trochu prospěla vyvarování se sterilitě prostředí a stejně tak si aspoň pohráli s nějakým vývojem města a tím, že různé základny démonů nebo Fiska využívají noví zločinci ve městě. Hru jsem hrál na PS4 a většinou běžela bez problému, přesto jsem narazil na několik bugů, což se mi u původní hry nedělo. Naštěstí nešlo o nic výrazného, ale párkrát se mi hra celá sekla. A jednou se nepřehrál dubbing jednoho z charakterů, což je opravdu trošku otravné. Teď asi čekáte, jak zhodnotím příběh, což byla jedna z nejsilnějších stránek minulé hry. Příběh je upřímně super, ale není tak dobrý jako u předchozí hry. Hlavní zápletka je, že Miles se poprvé musí sám postarat o New York, jelikož Peter jede na dovolenou. Začnu z negativy tohoto příběhu. Je to vlastně stejný příběh. Jenom je to obyčejná variace na předchozí hru. Na scéně se objevuje nový gang záporáků, tentokrát jakýsi mladí hackři, kteří bojují proti jiné velké společnosti a korporaci a vysoko postavenému člověku v této korporaci. Tentokrát to není Oscorp a Norman Osborn, ale Loxorn a Simon Krieger, který je opravdu nudný jako takový druhý podzáporák. Samozřejmě hlavnímu záporákovi toto společnost ukřivdila a oblížila a tak chápete, odkud vychází a trošku mu dokážete porozumět, ale je to prakticky to samé jako s mistrem negativem v minulé hře, čili doufám, že ve Spider-Manovi 2 se v tomto opakovat nebudou. Celá tahle krize a hrozba nepůsobí tak velice jako v minulé hře a je dobře, že tyto hackery zvolili proti samotnému Milesovi, protože kdyby tam byl normální Spider-Man, tak to vůbec nepůsobí jako nějaká velká hrozba. Opět tu je ta záležitost, že záporák je někdo blízký nebo známý našemu hrdinovi, ale ten vztah není vůbec tak silně a dobře vybudovaný ve hře, jako byl mezi Peterem a Otem. Prostě tu nemají ty postavy mezi sebou tolik prostoru. A ke konci mě tento záporák, Tinkerer, dost už sral, protože neměl jediný důvod být tak silný, jak byl a Misty se prostě choval absolutně stupidně a člověk pro něj neměl tak velký porozumění, jako pro Ota Octavia. Naštěstí tato postava má fajnové zakončení ve hře a toto pro mě dost zachránilo. Naštěstí příběh přináší i zajímavé věci, jako je Milesův vztah s mámou a jeho kamarádem Genkym, to, že jeho máma hodlá jít do politiky a to, jak se vyrovnávají se smrtí jeho otce a tak dále a tak dále. Co mi přijde jako největší bonus na příběhu je opravdu povedený zvrat na postavu Milesova strýčka Aarona Davise oproti třeba Spider-Verse, který tu má dobře vykreslenou postavu a i vztah s Milesem. Kolem a kolem ale příběh nezapomíná na to, co je na postavě Spider-Mana to nejdůležitější, to, že je to obyčejný klučina jako my a má obyčejné problémy mezi tím Spider-Manováním a musí se naučit pořádně vybalancovat celý ten svůj svět a život. A je toho na něj naloženo prostě hromada. A když to vypadá, že se vše jen zhoršuje a už nikdy nebude líp, pořád tato postava bojuje, nevzdává se a dělá to, co je třeba. A je opravdu skvěle vykreslená. Hra má všeho všudy 6 hodin příběhu a zhruba 20 hodin i s vedlejšími aktivitami, což opravdu není moc na to, že se to prodává skoro za stejnou cenu jako nový plnohodnotný díl. A myslím si, že 1000 korun za tuto hru by působilo adekvátněji hnedka ze startu. Ale samozřejmě autoři neslibovali žádnou novou, úplně epickou hru, která by se dorovnala tomu samému, jenom tady chcou dát trošku prostoru Milesovi. Kdyby tohle byl ale například výtvor CD Projektu Red, tvůrců Witchera, tak by to označili jen za expanzi nebo DLC. Upřímně, autoři Witchera si na dodatku o víně a krvi dali mnohem víc práce, než si dali pravděpodobně autoři na této hře. Minimálně to tak aspoň působí. Pokud jste si ale užili předchozího Spideyho, tohle vás bude bavit. Je to sice trochu slabší odbočení, ale pořád si to udržuje tu svoji určitou kvalitu a jedná se o jednu z nejlepších superhrdinských a Spider-Man her. Určitě si to vaše peníze zaslouží víc než Marvel's Avengers, na který už stejně všichni zapomněli. Ještě jsem nezmínil kontroverzi za změnou Petrova modelu. Ano, líbí se mi to o dost míň než původní model, ale nevíme, co přesně za touto změnou
stranou stojí. Možná i nedohoda s dabérem zatím může stát a tak to nechci úplně soudit nebo nadávat autorům za tuhle tu změnu. Každopádně to není něco, co se nedá přežít, přesto je to změna k horšímu. Spider-Man Miles Morales si ode mě ve výsledku vysloužil příjemných 7 z 10. Je to parádní úvod Milese jako Spider-mana do tohoto herního univerza těchto dvou Spider-man her. A také je to příjemná odbočka na několik hodin, kdy Miles je prostě svůj charakter, který si taky zamilujete a má vám co nabídnout jiného, než dokáže jenom Peter Parker. Takže i to je dost fajnové. To by bylo všechno pro toto video a pro tuto recenzi, doufám, že jste si to užili. Dejte mi vědět, jestli vy jste hráli hru, jestli si ji koupíte, jak vás bavila a tak podobně. Budu moc rád za like nebo dislike a případně budu velice rád, když zanecháte odběr a zvoneček, aby vám neutekly nejnovější videa. Na mém kanále toho najdete hromady okolo nerdského obsahu, takže budu za to velice, velice rád. Tak, nakonec děkuji mým úžasným členům, kteří podporují tento kanál a nezapomeňte někdy skočit na Twitch, kde teďka docela často streamujeme nejrůznější hry. Díky moc a to je všechno pro dnešní video. Zdarec!